Hezký den z polštáře. Připravili jsme pro vás videonávod, jak s Pilou správně pojistit rodinný dům. Na stránce vpravo nahoře klikněte na ikonu nákupního košíku. Z nabídky vyberte pojištění majetku se symbolem domku. Druhým způsobem pojištění rodinného domu je zavolat naši infolinku, kde vám operátoři spočítají cenu pojištění a zašlou nezávaznou nabídku na váš e-mail. Ale zpět ke kalkulačce. Jako první vyplníte údaje o vás jako majiteli rodinného domu. Pokud má dům více majitelů, vyberte libovolného z nich. Pokud máte české rodné číslo, nemusíte nic měnit. Pokud jste cizinec bez rodného čísla nebo je dům psaný na podnikatelský subjekt, vyberte odpovídající položku. V našem příkladu typ klienta ponecháme a doplníme rodné číslo, jméno a příjmení. E-mail ani telefon není pro kalkulaci pojištění povinný. V další části uvedete základní informace o pojišťovaném majetku. Jako typ nemovitosti vyberete položku rodinný dům, chata, chalupa a u způsobu vlastnictví osobní. V případě zařízených domů budete pojišťovat budovu i domácnost. Díky tomu bude pojištěný nejen samotný dům a kuchyňská linka, ale i jeho zařízení, jako je třeba nábytek, koberce, závěsy, oblečení, elektronika a další. Pokud je dům nevybavený, zvolíte pouze budovu. Způsob užití vyplníte podle skutečnosti. Nejčastější jsou domy, které jako majitel trvale obýváte. Je možné ale pojistit i dům, který dlouhodobě či krátkodobě pronajímáte, nebo kam jezdíte jen rekreačně. To může být například chata na vesnici. Dále se dostáváte k zadání adresy nemovitosti. V kolonce PSČ začněte zadávat číslo a vyberte ze zobrazených možností. Stejně u ulice napište začátek názvu a pak vyberte z nabídky. A do třetice to samé udělejte i u čísla popisného. Pokud systém nezná vaši adresu, zavolejte nám a vše vyřešíme. Následně od vás budeme potřebovat detailnější údaje o rodinném domu, které nám umožní správně navrhnout rozsah pojištění. Postupně zadejte materiál stavby, stáří nemovitosti a zda je budova podsklepená. Důležitá je informace o typu domu. Vyberte, kolik má dům pater a zda je podkroví obytné nebo ne. Jako poslední údaj v této části zadejte podlahovou plochu domu v metrech čtverečních. Do plochy domu nezapočítávejte sklep pod úrovní terénu. Na základě všech zadaných údajů kalkulačka doporučí pojistné částky. První pojistná částka vyjadřuje tržní hodnotu domu. Druhá částka zahrnuje hodnotu vybavení domu a všech osobních věcí majitelů. Poslední částka pak vyjadřuje hodnotu vedlejších objektů na stejném pozemku jako hlavní budova, například cenu samostatné garáže, dílny nebo zapuštěného bazénu. Jednotlivé částky můžete upravit podle konkrétní situace. Obecně doporučujeme částky nesnižovat, ale v případě vyšší hodnoty navýšit. Jakmile potvrdíte požadované částky, dostanete se k nastavení ceny. Platby za pojištění je možné platit libovolně často podle nabídky. V našem příkladu ponecháme roční platbu. Sleva 20% při sjednání online je nastavena automaticky. Nyní jste se již dostali ke 3 variantám nabídky pojištění. V levém sloupci je nejlevější varianta pojištění, která obsahuje ochranu proti základním a vodovodním škodám a neobsahuje pojištění odpovědnosti, takzvanou pojistku na blbost. Naopak v pravém sloupci je nejbohatší pojištění s nejširším rozsahem. Doporučená varianta je uprostřed a je zároveň u klientů nejoblíbenější. Zahrnuje pojištění pro případ všech běžných nebezpečí a obsahuje i rozšířené asistenční služby a pojistku na blbost neboli pojištění odpovědnosti pro běžný život i k nemovitosti. Pilou pojištění je naprosto svobodné, a tak si můžete nabídku libovolně upravit. Jako ukázku úpravy v našem příkladu nyní navýšíme limit pro odpovědnost na 25 milionů u prostřední doporučené varianty a takto upravenou variantu vybereme. K dispozici jsou i 4 užitečná doplňková pojištění.
Strojní pojištění pojišťuje všechny kotle, tepelná čerpadla a další strojní zařízení. Pojištění skel a sanity je pro případy jejich poškození, které nejsou zahrnuté v základním pojištění. Například, když spadne hrnec na sklokeramickou desku a rozbije ji, nebo když dítě při hře rozbije sklo okna ve svém pokoji. Pojištění věcí na zahradě proplatí škodu na stromech, zahradním nábytku nebo třeba na vířivce. Velice užitečné je pojištění věcí mimo domov, třeba když vám ukradnou na výletě lyže nebo kolo. Částky u doplňkového pojištění lze upravit a vybrat vyšší či nižší nabízenou částku, anebo vybrat, že toto připojištění nechcete. Zobrazená roční cena je konečná, včetně 20% slevy za sjednání online. Pokud se vám polštářová nabídka líbí, můžete pokračovat ve sjednání pojištění kliknutím na tlačítko Sjednat. V nabídce dále zvolíte, zda je plátce pojištění shodný s vlastníkem. V našem příkladu ponecháme volbu ano, je to ostatně nejčastější varianta, pokud byste zvolili ne, tak navíc vyplníte i údaje o plátci pojištění. V případě volby ano je část osobních údajů již vyplněná a zbývá doplnit e-mail a telefon. Stejně tak je již zadaná i adresa rodinného domu. V našem příkladu ponecháme trvalou adresu majitele domu shodnou s adresou nemovitosti a necháme tedy zvolené ano. Nakonec vyberete datum počátku smlouvy. Pokud dům ještě není pojištěný, doporučujeme zvolit nejlépe dnešní datum. Pokud nová smlouva navazuje na smlouvu u jiné pojišťovny, nastavíte podle data konce staré smlouvy. První platbu je třeba zaplatit převodem z účtu klienta, tedy plátce. Další platbu již můžete nastavit i inkasem, nebo ponechat bankovní převod. Po výběru klikněte na tlačítko Pokračovat. Tím přejdete ke kontrole údajů. Pokud byste objevili chybu, snadno se vrátíte zpět a chybný údaj opravíte. Kliknutím na dokument si zobrazíte smlouvu a pojistné podmínky. Dokument vám samozřejmě pošleme i do e-mailu a vše si tak můžete v klidu prostudovat ještě před zaplacením první platby. Díky přehledným podmínkám pojištění i podle nákresu si snadno ověříte, že vaše pojištění je nastaveno tak, jak potřebujete. Pro dokončení procesu sjednání pojištění zaškrtněte potvrzení a klikněte na Dokončit. Návrh pojistné smlouvy najdete včetně platebních údajů ve svém e-mailu. Zaplatit můžete ihned přes QR kód. Dokud nezaplatíte, pojištění nevznikne. Neodkládejte tak platbu na později. Pokud máte ke své smlouvě jakékoliv dotazy, neváhejte a obraťte se na nás. Rádi poradíme po telefonu nebo odpovíme e-mailem podle toho, čemu dáváte přednost. Jsme tu pro váš klidný spánek. Vaše Pillow.